Tady v té výstavě docházíme vlastně až na úplný prvopočátek a to jsou ženské otisky v jeskyních, což tedy je už doloženo, že vlastně první umělkyně byly ženy. Tak jsem ty otisky rukou dostala do některých těch kreseb, ať už to jsou kresby mateřským mlékem, kde v některých můžeme nacházet nějaké vesmírné galaxie, jakési nekonečno, portrét, což je zase taková reflexe sama sebe, hledání sama sebe. Proto jsme nazvali výstavu Mater Urbium, Matka měst. Je to taková trošku pomyslná podsta Praze, podsta Vltavě. Vidíte tady video, které se vlastně jmenuje Tvá mysl se podobá řece. Je to hledání toho, odkud jsme, toho, kam patříme, s tím souvisí i vlastně moje reakce na slavnou Millerovu mapu. To bylo nesmírně zábavný si vlastně pohrávat s tím obrysem a domýšlet si různé příběhy. I práce vlastně s českým rubínem, což je samozřejmě tam i spojitost s tím mým rodným krajem, že pocházím z Železnobrodska, kde se prostě produkuje sklo do dneška a tady konkrétně tohle sklo vlastně vytvářel můj dědeček. Vystudovala jsem klasickou malbu, ale to experimentování mi teda nesmírně baví.